teď to běží, jo? Jo, takže mám. Minutu si tam namočí. A pak to zase zmáčkneš, jakože vychodíš, že tím je konec. Jo. Hlavně na to, že to auto policejní, jak to jim to tam hraje. Jsme už skoro. Tam se jako druhého jsme vybrali masku, která sice není přímo maska, tamhle ji máme, celou v černém, rozcukanou. A s vámi si uvámete, jestli je to kočka nebo Jiří Baba. Ano, správně, je to Jiří Baba, tak tu jsme vybrali jako druhou. Odměníme ji velikou dvojkou, tak zatleskáme. A jako třetí jsme vybrali tady jednu, jsou to jedné samé holky, že jo, musíme také na kluky, jednu malinkou tamhle, takovou růžovou, s takovými týkadlama a parukou. A to jsme přemýšleli, co to je za postavu. Vy si pak víte, děti, co to je? Mořská víla. Tak, že to stále. A tady jste na velikou trojku. Tak děkuju předsedovi Parotárkovi za vyhlášení. A co tady kdo chce pořádnout zůstat? Thank you.
pustí, tak to je jasné. Ahoj.